Ahoj, je tu video a je to návod na srdce. A budeme k tomu potřebovat nožík a jednu nebo více barev Fima. No, to je hustý. Promiňte. Teda potom vezmeme to Fimo a uděláme se z něj kuličku. A tu potom trochu dole uděláme do takové špičky. Tak. A nahoře si tím nožíkem udělám díru, nebo ne díru, takovej. Si to trochu rozřízneme. To vypadá takhle. Vytvat srdce. Tak. Kdybyste se chtěli někam přivěsit, tak tam stačí jenom něčem udělat díra. No to je mám otevřený okno. Prostě tak. A potom se to může něčem ozdobit. Tak. Takže, jestli se vám video líbilo, tak mi dejte like, koment, nebo odběr. Takže zase se uvidíme u dalšího videa. Takže ahoj.